Dobrý den, já vás vítám v nářadí online a dneska tady mám stůl MFT3 od Festoolu. Tohle je konkrétní kousek, který doma už delší dobu používám, jsem s tím velice spokojený. Co se týče rozměru, tak deska je 77 na 115 a 90 cm výška, takže to je tak akorát, když u toho stojíte, abyste u toho dobře mohli dělat. Festool, ten stůl jako prezentuje jako moderní hoblici, takhle když to za ně jakoby vemu, tak nemá takovou hmotnost a takovou stabilitu jako klasická hoblice, ale počítá se s tím, že dneska už nebudete používat ruční hoblík, nebo samozřejmě někteří lidi ho používají, tak ty si pořídí tu starou hoblici, ale ty, co používají elektrický nářadí, brusky, domino, podnornou pilu, tak ten stůl výborně vyhoví. Ukážeme si hned výhody a abyste viděli, proč si třeba takovýhle stůl pořídit, tak nejvíc, co používám s těma rychlopínacíma svěrkama, které jdou použít do vodící lišty, ale zároveň takhle prostrčíte těma otvorama a můžete takhle upnout materiál. Takhle jednoduše, teď to pěkně drží, takže když budu chtít třeba dominovat nebo cokoliv tady dělat, tak mi to krásně chytne. Ty otvory jsou v přesném rastru, takže jde to udělat i tak, že mám například takovýhle upínky od Beseje, podobný dělá i přímo Festool, ale tyhle besejácké bych řekl, že jsou teď jako modernější, lepší. A tam máte dva kameny, takhle tu svěrku. Můžu to upnout i tou druhou. Tak a teď ta deska je upnutá takhle. Tohle má výhodu, že když budu chtít tady brousit horní plochu, tak můžu. Jo, prostě nemáte nic ze zhora, celá volná plocha ze zhora. No, ze zhora máte prostě volný prostor na práci. Tak, když to chci povolit, teď už takhle odsvaknu a můžu to vyndat. Ještě si takhle, když si všimnete, tak z boku, kolem dokola toho stolu je hliníková lišta, nebo hliníkový profil. A ten je zase uspůsobený tak, myslím, že C-čková lišta, nebo C-čkový profil, abyste tam mohli dát tu svěrku. Takže vy si ji tam můžete dát takhle, pak dám i z druhé strany a zase ten materiál upnout takhle z boku. Jo, a můžete ho použít třeba zase, když budu chtít dominovat takhle do strany, nebo na cokoliv jiného, jo, jak je libo prostě, ale drží vám to krásně takhle z boku. Takhle jednoduše to zase odemdáte. Tam je třeba dobrý potom mít těch svěrek víc a když třeba děláte s dominem, tak si nastavíte takhle ten materiál třeba na 4 místa a jedete na jeden zátah, jo, nemusíte furt něco přendávat. Je to hodně šikovný. Tohle to je ještě udělané tak, že ono vám to tam krásně drží, že se to nezepře, ale když byste potřebovali, tak ze spoda to můžete i utáhnout takovýma šroubkama, aby to vyloženě nešlo vyndat. Ještě jsem teda zapomněl, ještě existují třeba takovýhle svěrky, které nemusíte jako prostrkovat dolů, ale stačí jenom takhle z boku a ono se takhle zepře, málo. Takhle. A zase to tam drží. Festool dělá ještě takový packy, tuto teďko nemám, že jsou nižší, jo, aby vám to jako nepřekáželo takhle nahoru. Tak, takže to je další možnost. Ještě co se týče verzí toho stolu, tak tohle je, takhle když to koupíte, tak vypadá MFT3 Basic. Ale vy si můžete koupit MFT3 bez toho slova Basic a tam k němu dostanete vodící lištu na podnornou pilu, konkrétně 1080. Tuto hliníkovou lištu. A v takovéhle krabici tam je ještě další příslušenství, který si hned ukážem, na co se dá použít.
Tak, jsou tu tohle, doraz na tu lištu, zábrana proti zadrhávání, úhelník, všechny tyhle ty věci spolu souvisí a za chvilku uvidíte jak. Tady, jak jsem upozorňoval na tu C-čkovou lištu, nebo na ten profil, do kterého dá ta svirka, tak jde tam dát i ten díl, který dostáváte k té verzi stolu. Abych to dělal správně, myslím, že sem na tu stranu jde tenhle ten kus. Tady se můžete ještě všimnout, že tady v té liště je takový kamen, jako zarážka. A když tam tohle nasadím, tak ono se mi to o tu zarážku zasekne. Tady si to můžu dotáhnout touhletou pičkou a pak to vždycky dotáhnu takhle. Tohle to vám ještě ukážu, teď to jenom vysunem naplno. Tady si vezmu imbus. Myslím, že to je konkrétně 5. Tak. Tak, já jsem si povolil takový kamen a ten kamen mi vleze do vodící lišty. Ta lišta je klasická jako na ponorku, akorát že má dílku těch metr 8 cm. Jenom si to decentně utáhnu s citem a teď mi tam ta lišta takhle drží. A můžu ji takhle zvednout a ono už nikam nespadne. Teď vezmu ten druhý protikus a strčím ho na druhou stranu. Táhnu. Teď tu lištu můžu takhle vzít a položit ji. A tady, jak vidíte, takový ten zobáček, tak ono se mi tam ta lišta krásně chytne do toho zobáčku. Zatím si ji nechám takhle zvedlou, jenom si to tady trošku dotáhneme. Mi to drželo. Ještě tam mám takhle tu zábranu. Tak, smontujeme si na ten doraz, tam je to jednoduchý. Nasunu takhle. Také, že to můžete posunovat tady. Tady, když povolím a vycvaknu tohle, tak můžu jet do strany. Když chci nějakou přednastavenou hodnotu, třeba 45 stupňů, tak takhle nahrubo a ono se mi to chytne. Jo? Takže tady jsou takhle otvory nastavení 30, 22,5, jo, tam vidíte. Tohle co je potřeba. Tohle funguje tak, že když to dám takhle, tak dotahuju, takhle povoluju. Jo, je to nekonečný, není to, že byste to jako museli šroubovat, ale jenom otáčíte o 90 stupňů. Tak já tohle narovnám na 0. Strčíme si to do tohohle profilu. A tady tohleto mi krásně sedne na ten vrchní profil toho hliníkový. Tak.
takhle, dotáhnu tady, dotáhnu tady, takhle. Ještě si sem nasadíme tohohle jezdce. Teď tady mám třeba takovýhle prkno, který potřebuji nějak uříznout. Tak udělám to, že si ho dám takhle sem. Tady povolíte tuhletu plastovou packu. Na druhé straně taky. Ono to takhle krásně sjede. Tady si to teda teď dotáhnu. To prkno si dám ještě na druhou stranu. Tohle si zase trošku zvednu, aby mi to lícovalo s tou výškou toho prkna. A když budu chtít teď říznout, tak vezmu ponornou pilu. Na hrubo si nastavím výšku, tak abych proříz, ještě ukážu zpátky. Takhle tady mám už vyřízlou drážku, protože jak jsem říkal, ten stůl doma používám. A je to o tom, že vy smíte zaříznout do té desky jenom pár milimetrů. Můžete si to samozřejmě všechno podložit, ale tady na tom jednom místě prostě to mám rozřezaný, jo? Můžu běžně také používám. Ale takže prořez té pily prostě jenom třeba o 3 mm nebo o 2 mm hloubš, než je ta deska. Takže na to pozor, ať si do toho nezaříznete. Takže tady takhle nastavím. Můžu trošku přidat. Tak, teď mi to takhle sedí. Takže tady mám nastavenou teď 0 na tomhle pravítku. Tady taky. Jo, a máte takhle krásný řez. Můžu tu, když tu nastavit pod nějakým tím úhlem. Tady si jenom ohlídat, aby vás jste si s touhletou lištičkou hliníkovou nevěli moc, abyste si do ní nezařízli. Ale jo, takhle máte zaříznout zase pod úhlem. Takže z tohohle si uděláte takovou menší formátku. Ještě tady, jak jsem ukazoval tady toho jezdce, tak vy si to můžete nastavit tak, že třeba potřebujete tady nějakou přesnou vzdálenost, tak si tam prostě nastavím, dorazím, říznu, když to nepotřebuju, tak to dám takhle, můžu to dát do jakýkoliv vzdálenosti a zase to jezdce vrátit zpátky a dorazím. Tady ta výška jde zvednout maximálně na 7 cm, což je výška nebo maximální prořez 75 ponorky s lištou. A díky tomu jde to použít i s velkou ponorkou. Když to budete řezat něco vyššího, tak jde udělat to, že tenhle ten profil vypadá takhle a já si ho tam můžu dát o 90 stupňů posunutý. A díky tomu mám potom třeba, když je to nějaký takovýhle materiál, tak mám větší stabilitu. Ten jezdec je udělaný tak, že jde použít i v tomhletom. Jo, takhle ho předsvaknete a můžete ho použít i v téhle poloze té lišty. Takže takhle to jde řešit. Tam ještě můžete udělat to, že už viděl jsem u zákazníků, že mají udělanou, jak máte tu vodící lištu, festiáckou, v podstatě jakoukoliv, tak si ze spoda našroubujete kameny, které vám zajedou potom do těch děr. A jak ty díry jsou v rastru, tak vy můžete třeba kolmo zase řezat tak, že si tu lištu takhle položíte do těch děr a můžete zaříznout. Ještě si ukážu u toho stolu, jak jde složit. Když ho potřebujete transportovat. Já tam vrátím tu lištu do té klasičtější polohy. Teď, když ten stůl budu chtít složit,
tak chce to z té správné strany, teď se doufám trefím, tak tady máte takový šrouby s plastovýma hlavicema, abyste to dobře dotáhli, který povolíte, zacvaknete ty nohy, oni tam mají jednoznačnou polohu, který budou držet, zase dotáhnu a tady na tomhle hliníkovém rohu, který to všechno dává dohromady, tak tady je gumová packa, nebo nožička, na kterou to teď sedne. No, když to položím na zem, tak ono se to o to opře. Tady to samý, povolím zase ty nohy. Tak. Oni tam zase mají polohu, do který zacvaknou. Dotáhnu si to. Takhle a můžu odcházet pryč na montáž. Není to úplně lehoučký, ale dá se to někam odnést. Ještě ukážu to, že jak to má ty plastové nohy tady, nebo gumový, tak já ten stůl takhle na to můžu položit a dá se použít i v této nízké poloze. Já třeba teď řeším to, že pod ten stolek si udělám takovou skřínku, na kterou ten stůl položím a vlastně budu tam mít schovaný pod tím systainery. Když s tím stolem budu chtít dělat někde venku, tak si ho odnesu, nohy si rozložím. Když budu dělat v dílně, tak ho budu mít na tom stole. A sice tu výšku budu mít jako mrtvou, ale ta je důležitá, aby vám fungovaly tyhle ty svěrky. Protože vy nějaký prostor pod tím potřebujete, abyste to vždycky dokázali promítnout. Tak, to je ode mě dneska všechno. Děkuju za pozornost a někdy u dalšího videa. Nashledanou.